Mam poczucie, że działam tylko tu na misję. A, bo to sobie strąglowa. A widzisz tutaj tu plechowku, zalewą uprostrzeń. Pary, to Jo, jest ta zelona? no. Jo, będziemy. To jest akurat. Przyjechałem do plechowka w ogóle. Aaaa! Pojedziemy na to. Ale bicham. Hej, ne, ty vole, to mi neříkej. Do... Nějaké problémy nastal. A tam? Já jsem si nastal pačochu. Sakra. No, mám před sebou bombardovací část. Ale... Vidíš to nebo slyšíš? Vidím to na mapě, na GPS-ce. Víte, tak... Dobrý, až to uslyšíš ty výbuchy, tak už to máš pak. Dokonce někoho vidím. Kurva, už to vyslyším. Divočák. Jestli putuje teďka s tebou, tak dávej bacha, aby tě nezařídil. Nepotuje. Šel na druhou Aha. stranu. Měl to pěknou. Však oni se o něj postará přírody. Ty vole, kohout. Jenom si říkám, co budu dělat až to. Tak to někde stříhám. Já teď vidím hangáru. Jaj, zabil jsem tě, kokote. Ty někdo jsem dal. Jo. Měl jsem si, že jsem ho netrfil, ale on asi vykrvácel. Ten to co nemá? Jo, nespíš to bude on. Tak on zase... Jo, já jsem ho trefil, jasný. Tak já jsem zabil toho Torcolina, no. Já jsem ho trefil a zřejmě upadl do komatu a teďka vykrvat. On mi zdrhl totiž do kasáren. Má lovecký nůž a revolver. Hodinky dokonce. Ty, to jsou mašiny, ty vole. Zajímavý, no to ano. Máme taky nějakou zajímavou zbraň, s takovou dobrou optikou. Všem zdá se tím. Jo, nějaký futuristický něco. Ukáž, jak je ten modrý kruh. No, do prdele. Hej, Scoofy Pupy, to je ten, který mi říkal, ať jsem se s ním kamošu. Sám říkal, že se mě postará příroda.